Kam to jdeme? Tak jdeme. Kam to jdeme? Jdeme na Kněží horu, tady nad Blanskem, protože dnes, kolikátý je? 11.12.2014, tak je dnes Mezinárodní den hor. Tak jsme si vybrali nejbližší horu, která se nachází tady nad Blanskem a jdeme tam. Tak jdem. Tak let's go. Svít, Michale. Už jsem první skončil. překážka. Taky se tady zamotal do nějakého sáší. No, na mapě tady žádná cesta není. To je nějaká jenom těžká cesta. Taková to špátkovaná. No je to tam jde vpravo. To je ona. To je ta dohora, jo. Takže toto je Kněží hora. Všude okolo, jak vidíte, už nic není, protože jsme nahoře. Já myslím, že tam ten Peky bude mít zajímavý, jo. Na to čekáme celou dobu, celý vyšlap. Najde statické osvětlení. Počkej si. Ne. Ne. Tak. Kněží hora. 472 metrů vysoko. Dobře vyšší. Tak a uděláme slavnostní přibití cedule. Já bych ho přibyl takhle sem. Tak. Takže Kněží hora. První, jo? První. Pěkně, ale neskurvil. Dobře. Tak další. Dobře. Druhý, jo. To dá někam sem asi. Tak. Druhý hřebík. Čau, kurva. Nejvyšší, já budu první, komu se to stane, ale. Je tam. Tak beru foťák. Tady přidáme techniku. Přidejte techniku. No točíš? Tak, tady máš kladivo. Ty máš tu hovaďáka. Tady máš Počkej. hřebík. Taký šrašambo, jo. Vyšší. Dobrá. Počkej si. Zkušeně. Ty jsi to celý posral. Už to jsem nečekal, pardon. To celý posral. Takže na Mezinárodní den hor. Přesně tak. Na něj. Zdar. Čau. Netušil jsem, že ještě letos vylezu na nějakou horu teda. Netušil jsem, že vytáhnu ještě kolo, než napadne si.